Je tam, jíte mě, co tam je. Pojď, Sandyho. Pojď, Sandyho. 3, 2, 1. OK, takže teď půjdeme na všechny Brawl Boxy. A máme tady hned v první Brawl Boxu Star Power na Lolu. A. On. Let's go. Otevírám vlastně celý Brawl Pass a všechny Big Boxy, co mám z téhle sezóny, tak protože bude update a měli by nějak zrušit všechny boxy a měly by být jenom Omega Box, takže nevím, co s tím, co s těmihle boxama by bylo, takže proto je otevírám všechny už teď. Tak a teď už tady mám jenom Big Boxy, takže jdu na ně. Years later. No, už jsem omylem kliknul na Megabox, takže jdeme na něho. Jinak jsem se před malinkou chvilkou díval na šance a šance na legendu se opět zvýšila. Tady by možná mohl být item. Není. A doufám, že nám teda padne legenda. Okay. Možná? Yeah, I'm gonna
tady budou PowerPointy. Dám to třeba na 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 na. 2000 years later. Ale jdeme to na sebe. Já půjdu podívat na šance, protože ty by měly být velký. Ty vole, jako na legendu, to je opravdu velký, velká šance. Takže teď jdeme na tady Big Boxy. Je tam, víte mě, co tam je. Pojď Sandyho. Pojď Sandyho. 3, 2, 1, teď. Hej, klidu. Jdeme dál. Okay, jdeme. Let's go. Nevím proč, já jsem prostě závislý se dívat furt na šance. Šance si furt zvyšujou a legenda nikdy. Okay. Tyhle ty PowerPointy si ještě nechám a jdeme teda na Pinpack. Oh, wow. Ta BMX jsou moc pěkný a ten stu taky, takže dobrý Pinpack.